Na jednom z rohů katastrálních území Kamíku, Lhotky a Braníku se nachází autobusová zastávka Novodvorská. Překvapivě na jedné straně jsou paneláky, na druhé paneláky a na třetí straně taky paneláky. Na poslední straně je pak nulový výhled na kus lesa, ale alespoň má tato zastávka 4 nástupiště. Dvě z nich jsou na ulici Zálesí, která vede odtud až k nemocnici Krč. Ulice je strašně rušná, protože je to jedna z hlavních tepen z okolních sídlišť, ale zastávka je docela průměrná, takže pokud by si člověk náhodou té rušné ulice nevšiml, nebylo by to zas tak hrozné. Obě zastávky se také chlubí jedněmi z nejstarších nových přístřešků, které spolu s tou zelení vytvářejí takovou tu divnou, ne až tak špatnou atmosféru. Od dalších dvou stanovišť nás odděluje velká křižovatka, na které odbočíme vpravo na už trochu klidnější Novodvorskou ulici. Ta se jmenuje pochopitelně podle tehdejší osady Nové Dvory, kousek jihovýchodně odtud. Na rozdíl od ulice Zálesí má uprostřed tlustý zelený pás Skeři, což trochu mění pocit z tohohle místa. Nástupiště stojí opět na začátku ulice a jsou také poměrně jiná. To v severním směru má už starší střížku a navíc je vydlážděné, to znamená, že tam nejsou vidět koleje po autobusech. Opačné za Keřem je pak ještě odlišnější od další zelenou odrazu v podobě parčíku. A přesně toto nejzelenější je využíváno nejmíň, jenom jednou linkou. Z křižovatky totiž jezdí autobusy do třech směrů, takže se uspořádání zastávek 2 plus 2 moc nehodí. Na ostatních nástupištích zastavují vždy zhruba 3 denní linky a z toho většina klubová, takže to tu vypadá skoro jako velká zastávka. To bohužel pořád nic neznamená. Trocha zeleně sice zachraňuje betonové prostředí, ale vytváří zmatenou nezajímavou matlaninu, která si nezaslouží víc než 38%.